Dobrý den, připraven je magazín Uherského Hradiště. Město přichystalo už 42. ročník festivalu s ekologickou tématikou. Týká se to také tebe. Fotografická i filmová soutěž se uskutečnila v běžných kolejích. Sobotní doprovodný program ale museli organizátoři oželet. Počasí totiž vůbec nepřálo. Uherskohradický festival Týká se to také tebe je unikátním počinem, a to hned v několika rovinách. Například svým ekologickým zaměřením. Velkým unikem je ale také jeho historie, která už dávno přesáhla 40 let trvání. Organizátoři z Klubu kultury přichystali i v letošním roce nabitý program pro širokou veřejnost. Většina venkovních aktivit ale musela být z důvodu silného deště zrušena. Lidé ale i tak mohli vyrazit za výstavou kaktusů nebo třeba za snímky, které na svých cestách pořizovali slavní cestovatelé Hanzelka se Zikmundem. Ani v letošním roce pak nechyběla fotografická soutěž, do které se opět zapojilo 35 fotografů z Česka i Slovenska, kteří dodali na 400 snímků. Hlavní cena poroty ale v letošním roce udělena nebyla. Hlavním bodem festivalového programu jsou ale vždy soutěžní snímky o lidech a přírodě. V letošním roce bojovalo v různých kategoriích na 36 filmů z Čech, Slovenska, ale i Chorvatska. Každý autor si našel nějaký svůj vlastní postoj, svůj vlastní názor na to, jakým způsobem se jako člověk může cítit v přírodě, jak příroda je mu vlastní, jak on se chová, či dokonce nechová v přírodě. No a samozřejmě nachází si nějaký svůj vlastní způsob vyjádření. V silné konkurenci si nakonec hlavní cenu Josefa Velka odnesl Miroslav Scholz, a to za svůj snímek Sběratel. 4 roky natáčel sběratelskou vášeň jednoho nadšence z Hradce Králové. To je o tak zajímavém člověkovi, který sbírá, ošetřuje a vyrábí parní stroje. Dostal jsem se k němu úplně náhodou, což teda bylo, dá se říct, bomba, když jsem se s ním poprvé setkal. A když jsme se tak na sebe koukli, mě začal vyprávět, co všechno chystá a jak jsme se poznali. Tak říkám, tak kamaráde, s tebou já natočím biják. Jednohlasně všichni řekli, že tento film to musí získat, protože ten film je natolik spontánní, jednak tím hlavním hrdinou, který tam vystupuje, a také tím, jak ten autor ten svůj soutěžní film pojednal. Je svižný, má pěkný jazyk vyprávěcí a velice filmově dobře zvládnutý. V rámci slavnostního večera se ale kromě hlavní ceny udělovala také cena hejtmana Zlínského kraje, zvláštní ceny poroty nebo třeba cena odborového svazu pracovníků kulturních zařízení. Na pódiu se tak s doprovodem cymbálové muziky Ohnica vystřídala celá řádka úspěšných amatérských filmařů. Nemocnice v Uherském Hradišti opět přichystala ve svém areálu program pro širokou veřejnost. Na Dni pro rodinu se zájemci mohli nechat třeba změřit tlak, nebo pro děti nechyběla řada her a soutěží. I hned po 2. hodině, kdy Den pro rodinu Uherskohradišťské nemocnice odstartoval, začaly do nevyužívané části areálu proudit davy lidí. Pro ty si dobrovolníci přichystali celou řádku atrakcí, stanovišť, ale také něco dobrého k snědku. Děti i jejich doprovodci mohli třeba nechat změřit tlak, zkontrolovat pod speciálním světlem čistotu svých rukou, nebo si třeba jenom tak pro radost zaskákat v pytli a prolézt tunelem. Nemocnici chceme otevřít všem, nejen těm, kteří ji potřebují. Takže proto Den pro rodinu a chceme, aby jsme tady byli děti v té nemocnici, aby se pobavili, aby jsme se potkali i s našima zaměstnancema a s jejima dětma. I když byla jednotlivá stanoviště spíše o zábavě, část z nich působila i jako malá prevence nebo osvěta. Třeba u stánku kožního oddělení si lidé mohli nechat prohlédnout znamínka. U záchranářského stanoviště pak zase natrénovat správný postup první pomoci. Masáž srdce i dýchání z úst do úst. Protože v letošním roce máme rok srdce, tak jsme trošičku udělali, že tady máme interní stánek a děti vybírají z potravin ty, které nejsou prospěšné srdci, a naopak ty, které jsou prospěšné srdci. Takže je tady něco takového speciálního. Den pro rodinu nabídl i prezentaci integrovaného záchranného systému. Nechyběli zdravotníci, policisté ani hasiči. Vstupné bylo dobrovolné a jeho výtěžek plánuje nemocnice využít v rámci aktivit spojených s letošním hlavním tématem, tedy rokem srdce. Na stejné účely by pak měly směřovat prostředky, které se snad podaří získat na podzimním benefičním koncertu i na tradičním adventním setkání v kostele.
Povodí Moravy spojilo síly s informačním centrem pro mládež a s výtvarným oborem Základní umělecké školy Slovácko. Výsledky jejich společné snahy se pomaličku rýsují na zdi u řeky Moravy, na které vzniká úžasný podvodní svět. Asi 30 dětí přišla v neděli dopoledne na břeh řeky Moravy, aby pomohla s projektem Baťův kanál očima dětí. S tím na informační centrum pro mládež přišel před časem zdejší ředitel závodu Střední Morava Pavel Cenek. Chtěl totiž zkrášlit plochu zdi, která lemuje areál povodí Moravy a která byla v minulosti oblíbenou plochou pro sprejery. Úplně na začátku byla potřeba opravit tady tu zeď, která byla vlastně stará, popraskaná, pomalovaná. A pak jsme samozřejmě přemýšleli, jak zabránit dalšímu vandalismu a naskočila myšlenka, protože jsme na Baťově kanále, na břehu řeky Moravy, dát tam nějaký motiv Baťova kanálu. Potkali jsme se s ICčkem pro mládež, do toho vstoupila Zuška a už pak to jelo samospádem. Nám se ten nápad líbil, oslovili jsme Základní uměleckou školu Slovácko a paní učitelku Štiroňovou, která dala dokupy děti, vytvořili návrhy a teďka tady tvoří své umělecké dílo. Žáci výtvarného oboru ZUŠ Slovácko si tak ve škole předchystali šablony na nejrůznější vodní tvory, ryby, ale i rostlinky. Přímo na místě pak fantazie dál pracovala na plné obrátky a tak byla modrá plocha zdi zanedlouho plná života. S velkou chutí se do díla pustil také Honza Vícha se svým kamarádem Kubou Janků. Nechtěl jsem sedět doma, protože byla nuda, tak jsem jakože se rozhodl, že sem přijdu a pomůžu jim s tím. A jak tě to baví? Jo, dobré je to, baví mě to tady. Pomáhal jsem tady s těma řasama, pak jsem namaloval tam toho plaza například. Baví mě tady, že hlavně můžeme malovat, to je moje nejoblíbenější malování. Celou neděli nechci strávit doma samozřejmě, protože my moc ven nechodíme a je lepší to vlastně kreslit venku, třeba teď ten Baťův kanál. Namaloval jsem Elasmosaura, který žije v Baťově kanálu, živí se rybami a různými hmyzem a žije pod vodou. Nemá plíce, má žábry a často vede souboje s jinčími v Baťově kanálu, třeba s jinčími elasmosaury, kteří tam na něho číhají, nebo jiné tvory, než je on. Takže je skoro celý rok vlastně poškrábaný, zraněný. Děti na výzdobě zdi pracovali skoro celý den. Ani tak ale není hotovo. Pokračovat se bude i o dalších víkendech. Postupem času se tak můžeme těšit i na suchozemský svět. A povodí Moravy by chtělo ve spolupráci s dětmi pokračovat i v následujícím roce, kdy Baťův kanál oslaví už 80 let existence. Pro dnešek je to z magazínu Uherského Hradiště vše. Přeji vám krásné dny a na viděnou příště.